Prožili jste si v nedávné době nějaké náročné a tíživé období, třeba plné výzev, starostí a těžkostí? Nebo možná právě teďka takovým obdobím nyní procházíte, nebo máte pocit, že za chvilku také období přijde? Nebo se třeba už delší dobu o něco snažíte, ale stále se vám to nedaří, pořád tam je nějaká překážka, nějaká zeď. Nedaří se vám udělat nějakou změnu, nedaří se vám v tom životě něco projevit, manifestovat nebo změnit. Nebo možná jste teďka něčeho třeba dosáhli, něco se vám podařilo, ale cítíte se vyčerpaní, že byste potřebovali do wellness, že byste potřebovali nějak se regenerovat. Pokud ano, tak se mi v mém životě osvědčilo, že to nejlepší, co můžeme v takových situacích a obdobích udělat, je se zastavit a regenerovat své vnitřní zdroje. Načerpat novou energii, uvolnit tu starou negativní energii, otevřít se nějaké nové svěží energii a regenerovat a obnovit své vnitřní zdroje a naši duši. Protože pokud budeme v takových vnitřních stavech, kdy jsme vyprázdnění, vyčerpaní, pokračovat dál, tak může nastat nějaký vážný problém. Je to jako když byste třeba jeli autem někam na výlet. Máte plnou nádrž, krásně se vám jede, auto šlape, všechno frčí tak, jak má. A po nějaké době prostě už potřebujete doplnit benzín, protože se auto zastaví, nebo nějakou třeba jinou kapalinu. Chybí vám energie, k tomu jste mohli pokračovat dál. A pokud si řeknete, a to bude dobrý, pojedu dál, já tam chci být rychle, ale nemáte benzín, tak auto se za chvilku zastaví a může vzniknout nějaký problém. Nebo pokud je třeba nějaká jiná kapalina, brzdová kapalina, nebo cokoliv jiného, chladící kapalina, může z toho vzniknout problém, kdy to auto prostě zadřete, bude muset pro vás přijet otahovka, budete to muset třeba platit, pokud nejste pojištění, budete muset platit opravu, nebudete tam, kde jste, kam jste chtěli jet, protože teďka máte starosti s tím autem, místo toho, abyste třeba zastavili, jeli na benzínku, dočerpali to, co je potřeba a mohli pokračovat vesele dál. A to stejné funguje také v našich životech. My nemáme nevyčerpatelnou energii, nemůžeme pořád jet na plný plyn. Naše tělo, náš systém dokáže naprosto krásným způsobem regenerovat tu naši energii, ale pokud ho přetížíme, může z toho vzniknout problém. Ne na té zdravotní úrovni, ale také nějaké třeba mentální, energetické úrovni a také tam můžou vzniknout problémy v tom našem vnějším světě. Na druhou stranu, když se právě zastavíte a dovolíte načerpat, obnovit, regenerovat svoji energii, uvolnit tu starou negativitu, která nadále stále zatěžuje ten náš život, ty naše dny, protože my, když se neseme nějakou negativní energii, kterou máme z nějakých různých třeba nepříjemných situací, mohlo to nějaký spor, nějaký konflikt, nějaká třeba hádka ve vztahu s partnerem nebo s dětmi, nebo třeba v rodině, nebo nějaký problém třeba s penězi, se zdravím, v kariéře, něco takového nastalo. My můžeme v sobě právě si na sobě nést nějakou negativní energii z té minulosti, která zatěžuje ten náš stávající stav, tu naši stávající energii. Zatěžuje to, jak přemýšlíme, jaké máme pocity, jak se cítíme, jakým způsobem jednáme a jaké se vytváříme potom výsledky v našich životech. A my, když se zastavíme, dovolíme si odčerpat tu negativitu a načerpat novou a svěží energii, regenerovat a obnovit ty své vnitřní zdroje, tu naši duši, která tam pod tím vším je, co jsme my, tak tím se otevře na našem životě zcela novým začátkům a můžeme potom pokračovat na té naší cestě, dokonce ještě lepším, rychlejším způsobem. Může se před námi právě díky té očištění naší energie otevřít zcela nové cesty, nové příležitosti, vytvoří se ty synchronicity, ty náhodné jevy, malé i velké zázraky, pouze tím, že jsme udělali tu obnovu těch našich energií. Protože to, co prožíváme v našem vnějším světě, je odrazem těch energií, které máme uvnitř sebe právě teď. Výsledky toho, co máme teďka, jsou odrazem našich energií. Proto to nejlepší, co můžeme udělat v takových situacích, které jsem zmínil, je regenerovat, obnovit tu naši energii, načerpat novou svěží energii, která vytvoří v našich životech nové a lepší začátky. Proto jsem vytvořil díky těmto mým zkušenostem nový online program vedených meditací pro regeneraci a obnovu duše, o kterém se dozvíte dole na stránce pod tímto videem. A tento meditační program naprosto krásným a nádherným způsobem využívá sílu mystických a magických meditačních praktik, kde pracujeme s těmi různými úrovněmi našeho nitra, našeho bytí, naší bytosti, aby došlo k té hluboké regeneraci našich vnitřních zdrojů, naší energie, naší duše. Abychom uvolnili tu zátěž, tu negativitu, kterou si neseme třeba z té minulosti a otevřeli se v našem životě něčemu naprosto překrásnému. Právě díky té změně těch energií, které uvnitř nás proudí, dojde
k té změně v tom našem vnějším světě a vytvoří se před námi právě pomocí těchto léčivých meditačních praktik zcela nové příležitosti, možnosti a inspirace, ke kterým bychom neměli přístup, kdybychom se nezastavili a neregenerovali, neobnovili ty své vnitřní zdroje a tu naši důležitou duši, která to všechno celé pozoruje. Vytvořil jsem vedené meditace, které naprosto krásným, magickým a mystickým způsobem pronikají do těch nejlepších úrovní naší bytosti, do té naší duše, aby došlo k té regeneraci a obnově. Čeká na vás například naprosto nádherná vedená meditace, setkání s duchovním průvodcem v podobě mystické, magické léčitelky, která vám v takovém nádherném prostředí pod nádherným magickým stromem předá dárek, který vám pomůže vyřešit jakýkoliv problém, kterému čelíte, a zároveň budete moci tu mystickou léčitelku požádat třeba o splnění vašich přání, které jsou pro vás důležité, které cítíte, že prostě potřebují se projevit, že to je to, co patří k vám, a zároveň vám tato mystická léčitelka dá hluboké léčení na té nejhlubší energetické úrovni a už po této první meditaci se budete cítit regenerovaní, svěží a je to naprosto krásný mystický prožitek. Dále tam máme třeba vedenou meditaci pouštění minulosti, kdy se snažíme vyloženě energeticky pustit všechno to z té minulosti, uvolníme tam svoje tělo, ten svůj systém a pouštíme tu minulost, aby nadále už neovlivňovala tu naši přítomnost a budoucnost, kdy dochází naprosto hlubokým uvolňovacím procesům, kdy jak uvolňujete to své tělo, ten svůj systém, jak se necháte vést tím vedeným procesem, tak zjistíte třeba po 10 minutách, jak pořád si ještě v sobě něco držíte, jak i když máte na první pohled uvolněné tělo, tak pořád vevnitř tam je nějaké sepětí, kde si držíte nějaké ty emoce, tu energii z té minulosti, a postupně to budeme pouštět vrstvu za vrstvou a dochází k hlubokým léčením právě na té naší energetické úrovni. Jsme pak schopni se otevřít a přijmout a čerpat tu novou a svěží energii, která právě vytváří ty všechny ty zázraky, které v životě potom budete prožívat. Tento meditační program, který obsahuje tyto krásné meditace, přehled všech těch meditací, které jsou včetně bonusů, najdete na stránce pod tímto videem. A pokud se nacházíte právě v té situaci, kdy jste si prožili nějaké náročné, tíživé období, nebo jim právě teď procházíte, nebo se snažíte nějakou delší dobu o něco a nedaří se vám udělat tu změnu, tak nebouchejte tou hlavou prostě do té zdi, že to prorazíte, zastavte se, regenerujte se, obnovte ty své vnitřní zdroje, které vám pak pomůžou s tím, co v životě potřebujete. Čím potřebujete projít, co potřebujete zvládnout, čemu se potřebujete postavit, co potřebujete třeba dokončit, co potřebujete začít, co potřebujete ukončit, co potřebujete, co chcete manifestovat. K tomu všemu potřebujeme právě v našem životě ty naše vnitřní zdroje. Potřebujeme obnovit tu energii, protože my když dlouhou dobu třeba také můžeme jít mimo svůj směr, že nejsme v souladu s tou cestou naší duše, tak ta duše se trápí, ta duše křičí na nás neustále, tady je to špatně, tady je to špatně. Cítíme pocity nespokojenosti neustále, říkáme si, co furt je, tak já se snažím být vděčnej, já se snažím být jako oceňovat sebe, oceňovat život za ty dary, které dostávám, ale jsem pořád jako nespokojený. Co to jako je? A vy se můžete potom spojit třeba s tou vaší duší v meditaci a cítíte, že ta duše vám říká, tady jdeš špatně, toto není, proč jsem si šel, musíš změnit směr, a že jste mimo soulad té vaší duše, proto cítíte pořád ten emocionální, energetický konflikt toho nesouladu. A pomocí těchto meditací právě se sladíte více se sebou, s tou energií té vaší duše, kde pak třeba uvidíte, získáte novou perspektivu na ten svůj život, že třeba, aha, já potřebuju tohle ale celý proměnit, já potřebuju udělat změny tady, tohle mu nepotřebuju říct ne, tohle potřebuju svého života pozvat, říct tomu ano, a začnu se cítit hnedka jakoby v souladu, začnu cítit ty příjemné, dobré pocity na té hluboké úrovni, ne takhle ty povrchní to uspokojení, ale z té hluboké úrovni toho pocitu naplnění, protože už se dostáváte více na tu cestu té vaší duše, proč jste semka přišli, to, co je v souladu s těmi hlubokými hodnotami, které jsou uvnitř vás, a začnete se cítit dobře, i když třeba ještě nemáte realizované ty vaše vize, ale cítí se dobře už teď, protože jste v souladu sami se sebou. A k tomu vám pomůžou právě tento meditační balíček vedených meditací, které obsahuje hluboké léčivé praktiky, abyste právě uvolnili ty bloky, ty překážky, které vám brání na té cestě té vaší duše a které vám naprosto, jak jsem říkal, krásným způsobem pomůžou obnovit a regenerovat ty vaše vnitřní zdroje, tu vaši duši, abyste se cítili po tom meditačním balíčku naprosto znovu zrození. Jak kdybyste se vyspali úplně do růžová, načerpali jste novou energii, abyste se cítili svěží, regenerovaní, aby se vám ve vašem životě prostě mohlo potom lépe dařit, aby se vám lépe žilo, abyste neustále neprožívali ty symptomy té
když máme právě vyhořelé ty naše vnitřní zdroje, ty symptomy najdete pod videem, na to se podívejte. Pokud se v nějakém ucítíte, tak neváhejte a ty meditace vám naprosto skvělým způsobem pomůžou právě ty zdroje dočerpat. Že to je ten meditační balíček, který jsem připravil, který mě v mém životě naprosto úžasným způsobem ty meditace, ty praktiky pomohly, právě když jsem prožíval velmi tíživé, náročné období, kdy jsem si říkal, tyjo, co budu dělat, jak to zvládnu, co se stane, a potřeboval jsem právě k tomu regenerovat ty své vnitřní zdroje, abych získal novou perspektivu a díky proměně těch energií vznikly nové příležitosti, nové řešení, ty cesty, jakým způsobem tu situaci můžu zvládnout, které by mě v životě předtím nenapadly. A díky tomu se přede mnou otevřely nové dveře, nové možnosti, a to stejné chci právě pro vás. Proto jsem vytvořil tyto mé meditace, které si zamilujete, které se stanou pravidelnou pomůckou k té obnově těch vašich vnitřních zdrojů, vaší energie a vaší duše, která si to zaslouží. Mrkněte více pod video, jaké meditace jsem pro vás připravil, udělejte objednávku a pojďme se společně vydat na tuto transformační léčivou cestu do toho vašeho vnitřního světa, kdy se setkáte s vaší duší, která bude moci potom ve vašem životě více zářit.